Paní Kam doplnila jen to, že založit tu Mendelovu univerzitu v roce 1919 nebylo úplně jednoduché a že tomu předcházelo více jak 30 let snah, protože první snahy o založení vysokého učení zemědělského byly už v roce 1864. Tehdy, ale z nějakých politických samozřejmě a národnostních důvodů to nebylo možné. Takže univerzitu se podařilo založit až po vzniku samostatného Československa. A zakládajícími obory, jak pan děkan říkal, bylo hospodářství a lesnictví. Takže agronomická fakulta skutečně je tím kořenem Mendelovy zemědělské a lesnické univerzity, tím nejdůležitějším a nejsilnějším a největším. Ale je to kořenem, který čekají obrovské výzvy. A já doufám, že agronomická fakulta se těchto výzev zhostí tak, jak by se zhostit měla. Mám na mysli výzkum sucha a měnícího se klimatu v České republice a mám na mysli výzkum toho, jakým způsobem nasytíme 10 miliard lidí, protože to je strašně důležité. Takže já vám všem děkuju za práci, kterou jste konali a držím palce, abychom našli tady u nás na univerzitě, především na agronomické fakultě, odpověď tady na ty zásadní a palčivé problémy dneška a budoucnosti. A já doufám, že se vám všechny oslavy, nejenom agronomické fakulty, ale i ty společné oslavy v letošním roce budou líbit a že si celý ten rok užijeme a budeme rádi na všechny ty akce chodit, protože se na nich dozvíme spoustu nových věcí, jako já dneska třeba tady na této věci.